Co vlastně je hra? Konkrétně ta elektronická varianta, nikoli stolní nebo sportovní hra? Je to hra, která před vás hodí určité překážky, které má hráč překonat? Přitom definuje i pravidla, která musíte během hry dodržovat a která v případě elektronické hry jsou vynucována samotnou hrou? Výzvou pro hráče je pak překonat překážky, ať už jde o útěk do bezpečí, zabití určité osoby, rozluštění hádanky či záchranu světa. Pokud hra však musí poskytovat hráči určitou výzvu, jak pak označit titul, kde jediné, co hráč dělá, je přesun od jedné příběhové části k druhé, bez čehokoliv, co by představovalo pro hráče výzvu? Dear Esther nebo Gone Home jsou takovými tituly. V obou hráčův zážitek ze hry nespočívá ani tak moc překonávání překážek, ale spíš v prožívání příběhu a v prozkoumávání prostředí. Někteří nazývají tento žánr narrativně příběhová adventura, jiní zase simulátor chůze. Není příliš jisté, kam by tyto tituly měly být zařazeny, co však jisté je, že ukázali hernímu světu nový způsob, jak využít interaktivní médium. A pak je tu Firewatch. První počin studia Campo Santo v kolaboraci s Panic Incorporated. Campo Santo je přitom složené mimo jiné z designérů The Walking Dead, J.K. Rotkina a Shona Vonnemana a hlavního designéra Mark of the Ninja, Nelse Andersna. V skutku velká jména na indie scéně a spolu s herci jako Rich Sommer a Sissy Jones v rolích hlavních postav dávají dohromady až hvězdný kreativní tým. Vydaná 9. února 2016 na PC, PlayStation 4, OS X a Linux, Firewatch je příběhově laděná adventura z prvního pohledu. Je léto roku 1989 a Henry se rozhodl ho strávit jako ohlašovač požárů v Shoshone, chráněné přírodní oblasti ve státu Wyoming v USA. Jediný kontakt, který tam má se zbytkem světa, je zprostředkován skrz kapesní rádio, pomocí něhož s ním mluví jeho supervisor Delilah. Jejich konverzace se může týkat jak vážnějších témat, tak totálních banalit, například jak Henry pojmenuje želvu, kterou zrovna našel. Pokaždé, když mluvíte s Delilah, tak si můžete a la Walking Dead během určitého časového limitu vybrat, co jí řeknete. Od toho se budou odvíjet jak vaše pozdější rozhovory, tak i způsob, jakým k vám Delilah bude přistupovat. Budete vaše přátelství dále rozvíjet, nebo se budete snažit mluvit s Delilah jen pokud je to nutné? Oznámíte jí přes rádio každou druhou blbost, kterou uvidíte? Nebo si to necháte pro sebe a neřeknete jí o tom letáku, který jste našli, nebo o tom, jak krásně je v kanionu? Napřed se zdá, že vaše léto v Shoshone proběhne bez většího rozptýlení. To se však velice rychle změní a budete svědky událostí, které vás donutí opustit vaši strážní věž, prozkoumat wyomingskou divočinu a odhalit tajemství, která Národní park Shoshone skýtá. Vaše přeskakování, odhalování, ale především lezení po skalách a chození po prostředí je pak rozděleno do dnů. Hra do stráda přeskakuje několik dní a občas přijdete i o měsíce během chvilky, což je kompozici značně na škodu. Většinu hry strávíte venku v divočině, kde budete chodit či běhat a šplhat na určitá místa po více či méně vyznačených cestách. Můžete sbírat předměty a dívat se na ně, případně o nich dát vědět Delilah. Není tu však žádný bojový systém, žádná opravdová smrtelná hrozba pro vaši postavu a žádné hádanky. Jediné, co ve Firewatch lze považovat za gameplay, je sama konverzace s Delilah. Dialogový systém vám umožňuje vybrat si, co jí řeknete, a váš rozhovor se bude odvíjet jiným směrem podle vaší volby. Můžete ovlivnit, o čem se budete bavit, ale nemůžete změnit celkový průběh příběhu. Pravý konec je zkrátka jen jeden a vaše volby to nemohou změnit. Zároveň není od věci zmínit, že i přesto, jak mysteriózně působí většina hry, tak Firewatch není ani tak o odhalování tajemství, která Shoshone skýtá o bývalých ohlašovačích, rangerech a podobně, ale spíše o odhalování toho, co Henry je za člověka a jak vaše volby pomáhají tvořit tuto jeho identitu. Orientace v prostoru tu není tak jednoduchá jako ve většině her. Máte mapu a na ní vyznačený cíl a významné body. Dokonce máte vyznačenou i svoji pozici na mapě a postupem času si na mapě vyznačíte cesty na určitá místa. Přesto je však třeba používat kompas a mapu, abyste se dostali na místo určení bez zbytečného bloudění. A tomu se chcete ve hře vyhnout co nejvíce to jde, protože jinak se budete zbytečně nudit v prostředích, které už jste ráno viděli a kde jste už s Delilah o všem mluvili. Pokud vám však nevadí, jak se orientujete ve Firewatch a naopak máte pocit, že je to příliš jednoduché pro vás, tak si můžete v nastavení vypnout zobrazování vlastní pozice na mapě. Donutí vás to používat kompas a mapu co možná nejefektivněji a pomůže to lépe navodit atmosféru pobytu v divočině. Podpořit tento pocit pomáhá i celkový design prostředí. Stromy, kameny, tráva, keře, dokonce i nohy a ruce vašeho protagonisty nemají až za stolik polygonů. Působí jak nakreslené a celkově nejsou příliš podobné svým protějškům z reálného světa. Jsou ale dost detailní, aby bylo možno rozpoznat, o co se jedná.
Styl, kterým je vše nakresleno a designováno, dává hře její vlastní nádech. Ať už se jedná o strážní věž, louku nebo kanion, vše vypadá velmi barevně a živě. Soundtrack pak velice příjemně doplňuje konkrétní situace, a i když vaši procházku divočinou většinu času doplňuje jen konverzace s Delilah a zvuky přírody, tak když je soundtrack slyšet, tak to opravdu stojí za to. Grafické zpracování je také velice pěkné. Přinejmenším dost kvalitně na indie hru. Na PC hra podporuje všechna standardní rozlišení až po 4K, pokud tedy máte 4K kompatibilní monitor a dost nabouchanou kartu, abyste při pokusu hru spustit nezpůsobili požár. Můžete samozřejmě změnit hladinu detailu, pokud máte problém s nestabilní snímkovou frekvencí, což je možné, že nastane a nestávalo částečně i u mě, občasným mikrolagům jsem se nevyhnul, ty mě však během hraní příliš nerozptylovaly. Co však může být daleko větším problémem pro některé hráče, je absence možnosti změnit FOV v menu hry. Vzhledem k tomu, že defaultně je Firewatch nastaven na 55-stupňové FOV, tak by nebylo od věci hráčům poskytnout nastavení FOV přímo v menu. Sám jsem s Field of View neměl ve Firewatch problém, navzdory tomu, že jsem obvykle citlivý na takovéto záležitosti. To však nemusí platit pro jiné, a tak by bylo vhodné, pokud by nám dali vývojáři možnost změnit FOV v menu. S bugy se téměř nestřetnete, ale pokud se budete ve vyjmingské divočině chovat příliš dobrodružně, tak se připravte na to, že se možná v něčem doslova zaseknete. Firewatch je totiž jedna z těch her, kde nejde skákat, takže pokud se někde zaseknete, tak můžete akorát doufat, že váš zásek bude mít jen krátké trvání. Na to, abyste se takhle zasekli, se ale musíte fakt hodně snažit. A jinak je Firewatch téměř kompletně bez bugů. Chození po Shoshone je v skutku velice příjemné. A grafické zpracování spolu s designem pomohly vytvořit nádherné prostředí. Jakkoliv kvalitní grafické zpracování by však nemohlo zachránit špatný příběh. A v takovéto hře něco takového platí dvojnásob. A tak je dobře, že příběh Firewatch stojí pevně na nohou. Chemie mezi Henrym a Delilah je uvěřitelná a dialogy mezi nimi jsou dobře napsané a je radost je poslouchat. Obě jsou to dobře napsané postavy. Jen chození po krásném prostředí by se po nějaké době omrzelo, ale jakmile je to obohaceno o prozkoumávání, nalézávání poznámek v Shoshone a zvláště poslouchání dialogu Henryho a Delilah, tak vznikne něco, co nejenom funguje velice dobře, ale zároveň to i ukazuje, jak daleko to herní průmysl dotáhl. Že dnes klidně můžeme mít hru, ve které se v podstatě nic až zas tak závratného neděje a přesto to nic je tak poutavé, že se to udrží hráčovou pozornost. Udrží si ji však spíš jen poprvé. Vzhledem k povaze příběhu patrně nebudete mít příliš velký důvod hru dohrát víckrát než jednou. Jde sice s Delilah mluvit jiným způsobem než posledně a je možné, že při druhém hraní narazíte na nové lokace a nové objekty, které jste poprvé minuli, stále však uslyšíte spoustu dialogů znovu. Prostředí sice působí živě, ale není v něm téměř nic, s čím by šlo interagovat. Občas narazíte na nějaké místo nebo objekt, o kterém se můžete zmínit Delilah, ale tím to v drtivé většině případů končí a většinu hry strávíte procházením lokací, které sestávají ze stromů, skal a říček. Příliš nepomáhá, že svět Firewatch, navzdory tomu, že působí otevřeně, je vlastně jen několik míst propojených širokými cestami a obřími sekcemi mapy, ke kterým nemáte přístup. I když tento fakt překvapivě hraje ve prospěch hry. Vzhledem k tomu, že nemůžete chodit úplně kam se vám zlíbí, tak si mohli vývojáři dát záležet s designem jednotlivých sekcí a zvláště ty interiérové jsou opravdu velice dobře udělané. Jen škoda, že nevěnovali podobnou pozornost i více obyčejným lokacím. Mezi další nedostatky Firewatch patří i její délka. Dohrát ji lze za zhruba 3 až 4 hodiny, což je hodně málo. Zvláště když vezmeme v potaz téměř nulový důvod pro opakované hraní a cenu 20 eur na Steamu. Také je nutno zmínit, že i přesto, že příběh je po většinu času velice dobrý, konec je až příliš unáhlený a nejspíš vám neposkytne řádné zadosti učinění. Zvláště pokud jste hrou prosvištili bez důkladného prozkoumávání prostředí a neřekli jste Delilah o všem, na co jste narazili. To vše neznamená, že by nešlo o kvalitní titul.
Většinu hry nejspíš budete absolutně zbožňovat obě postavy a příběh, ale celkově hra nejspíš nedostojí vašim očekáváním. Pokud tedy máte v úmyslu si Firewatch koupit, tak bych být vámi počkal, dokud na ní nebude na Steamu značná sleva. Je to narrativní zážitek, daleko více než hra. Veliké množství prázdných lokací a fakt, že nemůžete změnit, jak se příběh vyvine, by u téměř jakékoliv jiné hry byly zásadní nedostatky, které by jí stály k zemi a zajistily značně negativní hodnocení. Navzdory tomu jsem si však užil hraní Firewatch. Hlavně proto, že namlouvání postav a příběh je tak dobrý, že mi to znechutilo většinu namlouvání postav ve hrách. Tohle je hra, která ve vás dokáže vyvolat pocit nebezpečí, navzdory tomu, že vaše postava nemůže umřít. Tak přesvědčivé jsou postavy Henryho a Delilah. Tak dobře napsané jsou jejich dialogy. A i přesto, že k závěru hry příběh ztrácel na síle, tak jsem si velice užil všechny rozhovory, které k němu vedly. A jak někdo moudrý kdysi řekl, není to o cíli, ale o cestě, kterou jsme k němu podnikli. Pokud vám nevadí hry, které jsou značně založené na příběhu a chemii mezi postavami a jediný gameplay, který mají, je založený na této chemii, tak si užijete těch pár hodin, které vám Firewatch může nabídnout. Pokud ale nejste fandové her, které z velké části se stávají schůze a šplhání bez jakéhokoliv bojového systému, fyzických překážek nebo hádanek, tak se vám Firewatch nejspíš líbit nebude. A co tohle video? Líbilo se vám nebo spíše ne? Dejte o tom vědět v komentářích, případně rovnou dejte like nebo dislike, i ty tam jsou. Pokud byste chtěli vidět další recenze, tak na předchozí dvě jsou odkazy přímo tady. Jestliže ale chcete něco drsnějšího, s větší dávkou klení a daleko horšími hrami, tak mě nechte vás přesměrovat na herní řevy, na které je odkaz tam dole. A v případě, že byste chtěli, aby vám strejda YouTube dal vědět, až vydám nové video, tak klikněte na ten rodý čtyřuhelník tam dole.